Asi před rokem mě vyoperovali sedmičku vlevo dole. Teď mi to vadí při jídle, při mluvení i v noci. Tak jsem se rozhodla, že bych ráda tu sedmičku měla. Takže mi nabídli implantát. Zubní implantát je vlastně náhrada za kořen zubu. To znamená, do kosti v místě, kde chyběl zub, se zavrtá dírka, do toho se strčí ten implantát a okolní zuby tím pádem zůstávají nezměněné. Strach nemám, já zaprvé mám tedy asi vyšší hranici bolesti, takže to mi tolik nevadí a zase s tím, že mi to vlastně bude sloužit mnoho let potom, tak ta chvilka, co to bude bolet, tak to není tak hrozný. Pacientku čeká asi půlhodinový zákrok v lokální anestezii, která se zavádí injekčně přímo do dásně. V čem jsou jeho výhody? Je to méně invazivní zákrok než klasická protetika. Klasickou protetikou myslíme především můstek, kdy musíme obrousit dva sousední zuby a nasadit na to nějakou náhradu fixní. Tím, že obrousíme zuby, je v podstatě definitivně nebo nenávratně částečně vlastně zničíme nebo poškodíme. Další výhodou oproti konvenční protetice si myslím, že je životnost, která dneska u toho implantátu je většinou v letech až v desetiletích. Materiál je titan, jehož povrch je různě upravovaný různými technologiemi chemickými, fyzikálními. Je kratší i je užší, má průměr 3,3 mm a délku 10 mm a je to z těch drobnějších implantátů. Než se implantát vloží, musí si lékař pomocí sondy vyzkoušet směr jeho zavedení, který by měl být co nejvíce podobný sklonu okolních zubů. Implantát je zaveden v čelisti, teďka ji ráno zašijeme a zhruba po týdnu vyndáme stehy a pak počkáme zhruba 6 až 8 týdnů a v té kosti dojde k tomu, že povrch toho implantátu vlastně obroste těmi kostními buňkami a vytvoří se pevné spojení mezi kostí a implantátem a to je čas už vhodný k tomu, že se může implantát otiskovat a může se na něho dělat ten vlastní zub, ta protetická práce, to znamená ta keramická korunka. Pokud by se jednalo o přední zub, je možné z estetických důvodů nasadit provizorní korunku. V případě zadního zubu to ale nutné není. Protože to bylo v lokální anestezii, takže to cítit nebylo, akorát malinkatý vrčení a tlak, ale jinak nic. Po anestezii, když se sklidnilo všecko, bolesti jsem neměla, žádný problémy. Těším se, až už budu mít tu korunku, protože to trošičku se mi zdá, že to trvá dlouho, ale bude to fajn, protože budu moct kousat všecko, co bude zapotřebí, i pevnější věc. Teď budeme pacientce připevňovat do úst keramickou korunku, kterou jsme dělali na podkladě nějakého otisku. Otisk se poslal do laboratoře a v laboratoři vytvořili tu finální práci. A jak se korunka na implantát připevní? V kosti je zavedený implantát, to je tady to, co je vidět, to stříbrné. Na to se musí dát takzvaný abutment, to je takový jako interface nebo mezičlánek, který je mezi vlastní korunkou a tím implantátem. Ten se tam dá v nějaké poloze a na něj se potom nalepí, případně našroubuje takhle ta korunka. Takže ze shora potom by ta korunka měla vyplnit ten oblouk a být estetickým a funkční rehabilitací toho místa. Příprava implantátu na spojení s korunkou a její samostatné nasazení je zákrok absolutně bezbolestný a trvá maximálně 30 minut. Zkousněte, nechte zkousněte, když je kontakt na druhé straně a to takový, že ten artikulační papírek vlastně ten pacient trhá, tak je zřejmé, že ta druhá strana není vyšší. Pokud zjistím, že ta korunka je třeba vyšší, tak ji můžu mírně upravit, zabrousit a potom zaleštit. Když zkousnete teďka... Nepřekáží. Nepřečnívá. Při tom zákroku akorát chviličku nepříjemný pocit byl na zatlačení do dásně, ale jinak v podstatě žádný problémy přitom nejsou a žádné bolesti nejsou. Jsem spokojená, že už to mám za sebou a že budu snad mít už pokoj.